Servus, draci! Vítám vás zpátky na naší misi zatracených. Mě říkají Demon a já vás doprovázím tady na téhletý šílený výpravě. S tím, že my pokračujeme tam, kde jsme skončili. Jenom vám ještě ukážu tady samozřejmě pár zajímavostí ohledně, jak jsem vám vyprávil, ohledně toho achievementu. Tak jdeme se podívat tamhle k tomu borcovi, co sedí na tom mostě. U něj se právě dá udělat, že kováte pak ty speciální zbraně a on má hlavně i ty sety vlastně těch padlých vlastně padlých jako těch bosů, jo. Tak to jenom tak jako pro zajímavost. Dneska vlastně my si projdeme, tak no, to vám ukážu později. Tady je ten prsten, jak jsem vám říkal, to obětování, to je ten, když byste zemřeli, tak se zpátky tam nestratíte nic, jenom prostě se vám objeví znova jako. I didn't expect to meet anybody here. I suppose great minds think alike, eh? Jo, že ten prsten prostě dělá to, že nestratíte žádný ty souly, jednou už řečeno. Ale rozlomí se. Tak, u něj je docela dobrý si koupit tady tu bezednou bednu, když byste pak jako sbírali ty všechny ty věci, tak abyste v tom měli přehled, vždycky na každém tom modfireu si můžete sednout a do té bedny si přenést všechny ty věci, aby se vám to, aby vám to inventáři, nebo abyste neměli plný ten inventář. Tak on prodává taky hlavní klíč, to je vlastně ta věc, co jsme si my pikli úplně na začátku, jo. Tak dá se to ještě tady u něj taky samozřejmě i koupit. Prodává ty krystalové věci, jak jsme si říkali, tam lety nejdou opravit, takže pozor na to. To je taky takový ošemetný, ale jak teďka uvidíte ty sety, jo. To je ten golem, ten nahoře, jak jsme ho tam jako porazili, toho Smouga, jasně, kdybychom zabili toho druhýho, tak by tam byl ten jeho set, jo. Kdybychom je zabili obráceně, tak by byl tam ten druhý set, jo. Jenom tak jako doplním a tady je ten, ten Gwyndolin, tak jako to. No, to je vlastně všechno. Takže pokaždý, když padneme nějakýho, jo, ten má takovou radost, jo, že vždycky, když sejmeme nějakýho bosse, který by měl jakoby nějakou duši, tak ano, tak vždycky se objeví tady. Ale on je tady tenhle, tady schovaný blbě, že jo, protože on vlastně, jo, vždycky musíte jakoby risknout ten skok, jo, a ne vždycky samozřejmě se ten skok povede, jako obvykle. Tak. Teď se půjdeme podívat, nebo teď otevřeme vlastně kuby tu druhou část vlastně té naší historie. Tady je ten Logan. Hello there. I was expecting you. As promised, I will share my sorceries. I'm afraid that you are unable to learn sorcery. The basic framework, you see, it cannot be taught. Oh, do not fret. Life isn't all about sorcery. You will find your own way. Don't frown with regret. Peer forward with your head high. Jasný. Kdybychom byli jako kouzelníci, tak tady u těchto těch dvou by se pak jako dalo obchodovat. Headed for the catacombs to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires. The poor young girl sent down into a tomb. What a terrible mission she is burdened with. Jo. To jsou vlastně jak tamhle byli ti tři. Jo. No, oni tady ještě koukám jsou, tak tady ti letě se vydají právě jakoby dolů k tomu Neatovi, ale těm taky nepotřebujeme. Ještě tady je docela zajímavý ten pyromancer, který jsme osvobodili, tak nám taky ještě něco dá. Unless you find the magic's unsavory. Yeah, wonderful. I'm sure that, you know, they'll be of some use, some assistance. Here, first take this. Yeah. A flame from the great swamp. Now you're a fully fledged pyromancer. Why, let's get started right now. Yes, yeah. Tady si můžete od něj koupit tu pyromancery, ale jak říkám, my tady tohleto vůbec nebudeme používat, protože my tam myslím, že ani snad. Be safe, friend. Don't you dare go alone. My tam ani nemáme na to ty sloty. Tak. A jdeme otevřít další část našeho příběhu. Heavens, you have done it. You have retrieved the Lord Vessel. After a thousand years, it is you.
It is really you. Forgive me. I really should calm down. Now, let us take that vessel on a journey. I assume that you are ready. Now, be still. This is the Firelink Chamber for the successor of Lord Gwyn. Now, place the Lord vessel on the altar. Nádoba jak kráva, měl jsem jí celou dobu úplně pohodlně v kapse. Very well. As King Seeker, I shall now instruct you, the Lord's successor, in your next task. To achieve your fate, fill the vessel with powerful souls, commensurate to the great soul of Gwyn. Scarce few possess such brilliant souls. Grave Lord Nito, the Witch of Izalith, the four kings of New Londo, who inherited the shards of Gwyn's soul, and Lord Gwyn's former confidant, Seath the Scaleless. All of their souls are required to satiate the Lord Vessel. Are you ready? Then we shall return. Stay still for a moment. Tak, jasný úkoly, 4 prostě draky máme tady sejmout, aby jsme dostali od nich ty největší duše, naplnit nádobu a otevřít prostě koneční dveře a happy end. Tak, já tady tyhle ty část vždycky rozděluju si na dvě, jako řekněme, mise. Ta první je, že vlastně půjdu jako nejdřív pootevřít ten vchod k těm 4 králům. To je vlastně tam k tomu dolítu těch dráčků, to tam samozřejmě teď společně půjdeme. A tam hlavně já jdu jenom pro ten uhlík, abych si potom mohl vylepšit ty zbraně. A pak půjdu pro toho bezšupinovýho draka. Potom z toho draka se obvykle přecházím do toho pekla na tu čarodějku Izalith. A potom jdu na ty 4 krále a nakonec si nechávám toho Nita. Ten Nito je tam prostě, to je pro mě jako nepříjemný soupeř. Ale tím, že my už tam budeme, ale hodně už narvaný, tak to pak už bude relativně brnkačka. Toť je plán. Jo, to jenom byste tak jako viděli, jak to zhruba cca proběhne. Já jenom tady prodám všechno, co já nepoužiju, nebo co nebudu vůbec ani chtít. Takhle. My budeme hlavně potřebovat teďka tu kletbičku. Tady tohleto všechno, teďka, teď ty stříbrňáky taky prodáme. A
toť. A tady nějaký ještě věci. Jo. Jo, takový je plán. A těsně před tím ukončením, než jakoby zavřeme celý ten celý ten příběh a řekněme, než jakoby jsme to dohráli, tak pak ještě uděláme to DLCčko. To je jako takový úplně můj konečný jako ten plán. Tak já jenom tady všechno prodám, protože už nic z toho nebudu potřebovat. Toho pyromance se ještě necháme. Jo, tohle nepoužiju. No, to si nechávám, tady ten štít to už je jenom z nostalgie. Prsteny si taky nechávám. A tady tohle to vlastně, tady tyhle ty můžeme prodat, to už nebudeme potřebovat. Nic z toho. Ani jednu položku už nebo třeba. A, sakra jsem rychlejší. A no, tady to železo si teda ještě necháme a tady to se taky ještě necháme. Tak jo. Ale hodilo to těch 40 tisíc plus teďka ještě sežeru všechny ty duše, které vlastně jako teda máme u sebe. Tak to všechno teďka jako zpracuju. A budeme teda rovnou se podívat, protože tam půjdu trošku i jiným způsobem. Jo, takhle normálně. Jako jak jsem říkal, tady tyhle ty velké duše. Můžete si dát udělat z toho jako pak tu unikátní zbraň. Jo. Můžete prostě vyloženě najít nějakou tu konkrétní zbraň, to se ještě tak podívejte na internetu, jakou byste jakoby vyloženě potřebovali. A vy můžete potom jakoby udělat, myslím, najít jí, vylepšit jí na plus 5 a pak do ní vložit tu duši. A to dělá ten, jak jsme byli na začátku, ten pod tím mostem. To jenom tak jako doplním. Ale já říkám, já to vůbec využívat nebudu. Jo, tady ten myslím, že je úplně nejslabší, tady ten. Zase ještě musím podívat, za kolik je ten. Myslím, že on nám, ten had nám dá snad za to víc. No, jasně, to všechno teďka sežerem, ať si zvedneme pořádně level. To tam ho budeme potřebovat, protože nehodlám to dělat na víc jak dvakrát, prostě jednou stačí. Když to ještě natáčím, tak bych byl moc rád, abychom nemuseli některý pasáže vůbec opakovat. A jestli se nemýlím, tak tady už náš i kamarád, tady myslím, že už taky vytekl. Že už nám taky, že už nás zradí. Tak, to je všechno, okej. Okay. Jo, je tady ještě. Jo, pak jak se tam přesuneme, tak on nám to. Takže teď si zvedneme, tu vitalitu si zvedneme. Tak, aby jsme teda už fakt jako ustáli hodně ran. Jo, to už se mi líbí. Dobrý. Tak jo, tak začneme. Nejdřív teda si to předpřipravíme a jdeme teda... už jsme všechny dali. Jo. Jo, dobrý, všechno máme, všechno nabušený, vytuněný, jo, tak to má být. Takže jdeme. Jdu hlavně pro ten uhlík, abych si vytunil tu zbraň. To je jako docela důležitý point. Protože bez té vytuněné zbraně potom jako pokračovat je relativně nemyslitelný, protože pak už oni jsou i jako hodně tuhý, hodně vydrží. Takže musíte mít na to správný nářadí, jak s nima, jak se říká, naložit. Tak jo, a jdeme tamhle do toho, no, když už to vidím, tak je velký zvláštní flashback. Tam je blbý to, že jsou duchové a ty duchové se nedají zabít prostě jiným způsobem, jen s tou kletbičkou, no. Tak, a jestli se nepletu, tak nás zradí ten... ještě ne. Tak jo. A už jsme všechno vymlátili, jo. Tak, najdeme takhle na sklidbičku. Zkusíme to projít jenom jednou. Máme tady jenom dvě, ona vydrží asi zhruba těch 5-6 minut, to si zhruba tak vydrží. Ale oni naštěstí z těch, duchách taky jako padají. Pokud to nestihneme, tak tamhle nahoře... Jo, tak už ji bereme, první duch. Jo, a nesmí vás chytit, jo, to taky ještě docela point. Jo, na dvě rány to je... pohoda. Naštěstí... oni je nikdo nevyvolává znova. Takže je zabijete na téhle trase a hotovo, jo. Pak je tam ještě jedna taková...
která je jako přivolává, jo, tak to je taky jako dobrý zabít jako hned. Ale my je tady všechny vyřadíme. Než někam jako vůbec dojdeme, nebo než budeme pokračovat. Jo, ale padla nám ta kledbička, takže to z nich jako relativně docela tam docela padá, takže máte možnost to fakt jako projít hned na poprvý, dá se říct. Jo, oni ale blbý je, že oni procházejí skrz tma, jo, točí vlastně jakoby, nevíte hlavně, jo, někde ze spoda, že bacha na to, no. Je to nepříjemná jako část, ale není nemožná, jako s tímhletím štítem už nám tolik ani neumírá, jo, když se podíváte. No, už prostě, už je to dobrý. Já jsem si schválně na tohle vzal opravdu jako extrémní zbroj, aby prostě nám nějak extra neubližovali. Ne, tady není, vlastně až dole. Takhle. Jo, a my se musíme dostat na druhou stranu. Jo, a tamhle ten uhlík, jo. Ale my se nedostaneme k němu, protože všechno je to tady pod vodou, jo. Au! Tak, už máš dost. Takže tady to musíme nejdřív jako vypustit všechno tu vodu. Takže to musíme udělat tak, že se tam probojujeme. A tady taky není vlastně až na druhé straně. A tady by měla být ta křiklonka, jo, to je ona. Jakmile ona zakřičí, tak se k ní stáhnou všechny ty duchové. Jo, který jsou poblíž, jakmile zakřičí, takže všechny ty duchové, co jsou poblíž, taky se jako vstáhnou. Jo. Takže potom máte jako relativně nepříjemný jako počínání. A samozřejmě všude je past, jo. Jo, tady si to zkrátíme. A jakhle, potom až poběžíme třeba znova, kdybychom náhodou cípli, tak si to můžeme zkrátit. Já doporučuji prostě vybít, jo. Na poprvý, když sem jdete jednou, tak jako si říkám, že naposled, tak je jako fakt vybít úplně do mrtě, jo. Říkám, máme na to zbroj, máme na to vybavení, máme na to život, máme na to všechno. Takže jako teď si to fakt s nima rozdat. A pojďte, kde jste? Dobrý, tak nic. Jo, zatím to jde hladce. Tak. To je ta místnost a my se potřebujeme dostat do téhle místnosti, jo, a tady je ten křikloun. Rychle. Tak a teď chvilka boje. Hlavně, jo, to je to podříznutí. Ale jo, vidíte, máme fakt armor, jo, takže fakt jako relativně nemají na nás jako dost šanci. No jo, ale můžou vás zabít samozřejmě, není to nemožný. Ale, jo, tady to chycení, nesmí vás. To chycení už by bylo nepříjemný. Sakra! Prdele, pusce! Tak to byla poslední, ne? Jo. Ráda. Tak jo, tak tohle to bylo teda velmi úspěšný. A teď myslím si, že budeme mít dolů relativně hladký průběh. Jo, tady jsou ještě nějaký mršky. Ale dolů už by to měl být průběh. Relativně klidný. Tak tohle dědu potřebujeme. I know exactly what your intentions are. You seek the four kings whom I guard over. This is the key to the seal. Výborně. The four kings slumber in the deepest chamber of the ruins. Use this key to break the seal and open the floodgates. Oh, and do not forget, the dark wraiths reside in a dark void called the Abyss. But the Abyss is no place for ordinary mortals. Although, long ago, the knight Artorias traversed the Abyss. If you can find him and learn from him, the Abyss may prove surmountable.
Tak jinými slovy vám říká, že kdybyste teď... Opět tady myslím, že on jsou ty... Jo, nic jiného. Takže vám prostě jinými slovy říká, že kdybyste teď šli na ty krále, tak prostě okamžitě umřete, jo. Protože nemáme ten prsten. Takže bychom nerozlomili vlastně tu temnotu, v který oni se nachází, což je vlastně prakticky dole nějaký dole studně úplně tam samozřejmě úplný ryti. A my bychom tam hnedka... Ty vole! Do pytle! Oh. Tak myslel jsem si, že to dám na poprvý, ale chápu, ty vole, museli mě tam... Oh. Bože, tak jo, dobrý. Jak jsem se povídal, jsem se úplně zapomněl bránit, takže... Pointa, kdybychom tam šli na ty čtyři krále, tak hned zemřeme. My potřebujeme samozřejmě prsten, který hlídá ten Artorius hrob. Tak, to byl ten příběh. Takže my tam teď nepůjdeme, my tam půjdeme jenom pro ten uhlík, otevřeme ty stavidla, který bychom zvládli úplně na pohodu, ale chápu, jak se to natáčí, musíme chcípnout, to je jasný. A potom teda, až otevřeme ty stavidla, vezmeme uhlík, vrátíme se zpátky, tak my musíme k tomu hrobu a vzít ten prsten. Bez toho prstenu se nedostaneme k těm čtyř králům, to jo, aby to nebylo zase tak jednoduchý. Takže nás tam čeká vlastně ještě před, nebo k tomu prstenu nás čeká ještě boss. A to je vlastně jako podle toho lore, nebo podle toho příběhu, to je jako smutný boss, protože on vlastně vás jako brání před tím zlem, no. Tak by se to přesně dalo jako specifikovat. Já už jsem to myslím, že zmiňoval, podívejte se na YouTube, na to lore, nebo na ten Lore Max, tak nějak se to jmenuje, na ten příběh. Je to fakt, to stojí za to, jo. Pak je to dobrý se o tom Dark Soulsu podívat jako ohledně jako toho příběhu, abyste měli jako který boss co dělá, protože každý ten boss má jakoby svůj příběh. Tak my jsme si to myslím, že tady zkrátili, jestli se nepletu. Jo, tamhle ten žebřík, no, už ani nevím, jak se k němu dostat. No, hold, asi projdu ještě jednou. Jo, takhle bych tam naskákal. Ale to já neudělám. A já si to projdu znova, za trest. Já vás všechny pobiju, ty vole. Mrchy. Už jste zemřeli jednou, zemřete po druhý. A jestli nevíte jak, tak já vám to ukážu. Tady máš. OK. No, tady nic není. Aspoň pozbíráme ty souly. Tady už nic takhle není. Takhle. Nahoru. Tyhle ty vynechám. Tady je docela ještě dobrý i ten prsten, ten vám taky vlastně můžu ještě ukázat. Ten se nachází vlastně tam dole. A já si ale chci vzít ty duše moje. Tak znova, ještě jeden zápas. Jo, těch tady je, ale. Jo, stamina trošku. Tak je tady snad víc než minule, ne? Au! Tak já jich tady sejmu 10 a tam mě sejmuli 2, jo. Ty vole. Zubatá čepel, ok. To je všechno, ne? Jo. Fajn. Tak, napít. K tomu prstenu je to tudy. Na druhou stranu, takhle a dolů. Jestli se nepletu. A ruci! Špatně jsem urhal. Tady máš. To se jí nelíbilo. Jo, tady je duše a potřebujeme tady dolů. A
Ne, ještě kousek jeden. A tady bude ten prsten. A ten je dobrý potom třeba na toho draka, protože on dává tu kletbu, tak tady tenhle ten prsten vás hodně ochrání oproti té kletbě. Ani náhodou, nebudeš chytat, to máš. A další. Ještě někdo? Dobrý. Tak, tohle by bylo. Tak ten prsten, ten vlastně jakoby vás má vysokou odolnost vůči té kletbě, jo. Takže on, jak on potom chrlí takový dech, tak ten dech potom vlastně on způsobuje tu kletbu. A jak říkám, můžete mít tady to brnění, jaký chcete, a prostě ta kletba vás okamžitě zabije a pak budete mít ten postih těch 50%, myslím, že života. Myslím, že je to 50, nějaký tušák. Jo? Myslím, že 50. No, kolem 50%. A to vám jako prostě máte trvale, dokud nesníte ten kámen, nebo nedojdete třeba k tady tomuhle, aby vás nesejmul jako z té kletby a tak. Samozřejmě za poplatek. Tady ještě je tamhle, jo, ještě něco, ale to tam už nepůjdu. Bych musel zase skrz ten barák. Už tam jsem byl, tam je myslím, že duše válečníka nebo něco takového. Už nepotřebuju tolik. Ale my chceme jít tudy. Tak. Tady to ještě nejde. Výborně. Tady to otevřeme. Tak. Jo? A tady jsou ty dráčci, jo? Tamhle to udolí těch dráčků, jo? A vůbec se to nesmetlo, jo? Jsou úplně v klidu. Dobrý. Tak, to byl náš hlavní point, který jsme splnili, a teď se jdeme pro ten uhlík. Tady už se vezmu na to samozřejmě sudlici, protože tady tyhle ty řízkové, které tam teď se objevily pod tou vodou, nebo co byly celou dobou pod tou vodou, tak ty jsou relativně jako tuhý. Tady jako pěkný hřbitov, ne? Tady je. Tady je ten černý rytíř, nebo co to je. Nebo nemrtvý rytíř, nebo to, kdo to je, nebo to. Kde pak jsi? Tu, teď jsem úplně z toho ztratil, ale slyším jeho kroky. Tady je. Jo, má myslím, že 6 úderů, jo. Že on jako je fakt jako velmi hustý. Měj se taky docela vyplatí od blokování, ale co jsem chtěl hlavně říct, tady tyhle ti mají největší drop na tu hroudu toho titanitu, jo. Takže tady potom tady ta lokace, tady sem se chodí hodně jako farmit potom ten zbytek těch hroud, jo. To jenom jste tak ještě věděli, že tyhle ty mají jeden z největších jako dropů, jo. A dá se jim takhle přesně dát backstep, prostě za ty zády. A nic z tebe nevypadlo, ok. Tady tak jako doplním, že kdyby vám chyběl matroš. Tady je totiž taková jedna odporná hromada doslova sraček. Ale musíte se nejdřív k ní probojovat. No, to je nějaký magický štít. Nebo co to je? Prostě. Jo, ten taky vám. Ten vám z něj padne. A tohle, co on udělal, tak kdyby vás chytil, tak jste hotový, jo. Tak, tohle musíme zabít, ale on už se znova neobrovuje, jo, takže když ho zabijete jednou, tak hotovo, jo. Ale musíte dávat pozor! Au! Sakra, to jsem přesně tušil. Že se netrefím. Tak tohle bylo ale opravdu klika! Musíte prostě jako mu chodit do boku, to je celý. Oni tady s tím bokem mají jako relativně všichni jako problém. Tak, paráda. Už se znova tady ta kopa hnoje prostě neobjeví. Tak, ještě tady jeden. Ten je tady. Jo, tady je. Tak pojď. A break. A ještě. Výborně, na dvě rány, paráda. A nic nemá, ok. Tak, teď je to tudy, myslím.
Tady už by nás nemělo nic rušit. Jestli se nemýlím. A odvážnýho, to je logi. A to, že byl odvážný, moc daleko nerušil. Tak, tady. Jo, jdu správně. Ty jo, vybavuju si to na to, jak jsem to hrál, už je to docela dlouho, tak si to docela vybavuju všechno. Tak. A to je to, pro co jsme sem šli. Uhlík, který nám zvedne na plus 15. Jo? Tak to se samozřejmě hnedka pak jako využijeme. Já si to ještě jenom tady trochu probojuju, protože tady jsou ještě ty hromady toho titanitu. A my už potom, až půjdeme sem, tak my už budeme mít vlastně cestu rovnou k těm čtyřem králům, jo. Ale teď tam prostě nemůžeme, protože nemáme ten prsten, ale ten samozřejmě získáme. To je otázka jedný let's play. A občas právě tady z těchto těch padá ta hruda. Mají největší ten drop, takže proto se sem jako chodí. Tak ještě vám ukážu tady jednu tajnou schovku. Ta je tady. A tady je garantovaný drop, takže ten tady budeme mít titanit. A pojď. Neboj se. Pojď, já tě ještě jednou řachnu. Tady to, co on dělá, tady s tím červeným, jak mu zrudne ta ruka, tak on vás jako chytne a vysaje vás, jo. Tím, že máme tady to velký brnění, tak to by nám dal tak čtvrtku. Ale tak je to nepříjemný, je dobrý to vědět. Já jsem sem chodil třeba i s menším vybavením, jo. Nejhorší asi s kouzelníkama, jo. Oni byli i relativně rychlí, takže jako taky, než jsem to vychytal, to, že u toho kouzelníka musíte být fakt jako rychlý, no. Hodně uhejbat a mít vypočítaný ty kouzla. Hezky. Tak tohle bylo úplně profesionální. Pěkná práce. Tak. A my se odtud už teleportujeme domů. Ještě tam je ta hromada, tak to bychom ještě taky mohli zabít. Ještě tady musím potřebovat tu kletbu. Jo. Ještě se vezmeme kletbu. A tady jsou, jo, tady tu hromadu ještě zabijeme a pak jdeme domů. Oni jsou tady dva ty a duchové, myslím, že tady jsou dva. Nebo jsem je fakt už všechny zabil. Tak. Ono je v té místnosti bejt s tím, jo, to je ono. Pojď ven. Tak. Vyláky je. Dobrý. Ono bejt v té místnosti s tou kopou sraček, jako to fakt nechcete, jo, protože on vás pak jako plive takovej slis a úplně vás zpomalí, jo. Takže oni potom tady ty rytíři mají fakt jako hodně velkou šanci vás jako nějakým způsobem dorazit, chytit nebo cokoliv, jo, když vlastně se prakticky nehýbete. Ty vůbec nic nepadlo, jo. Jo, a ještě pouští tady tyhle ty, který bouchají, jo. Tady ty hlavy, co jste teď viděli, jak to bouchne, tak to používá celou dobu ten Nito, ty jeho sluhové, tak ty tam pouští furt takovýhle zjevy. Jo, ono to bouchne a dává to fakt jako damage, jo. Ty nekromanci, kteří pak vyvolávají vlastně ty kostry, to je taky docela drsný. Tak, sebral jsem dost materiálu, takže je fajn, je to super. A potom, až se sem vrátíme, tak tady je cesta už rovnou k těm čtyřem králům. Ale to my už nebudeme potřebovat. Tak. Tak jo, tak hlavní takováhle mise naše, tak ta teda dopadla úspěšně. To je super. Já teda rovnou, jak si zvýším level, se nám ještě život. Už máme 1089, to už je hodně slušný. Tak, opravíme se. Kompletka. Výborně. A přemístíme se do farnosti nemrtvých. Dáme náš úlovek dáme našemu kováři.
A ten úplně bude úplně mokrý z toho, jakože jsme mu přinesli další uhlík. Nazdar, André! No, ten je velký. Sipiš. Tady to máš. Paráda. Tak jo. A my už potřebujeme tu Uchigatánu švihnout na těch plus 11. To je ono. Takže ji musíme takhle překovat a teď už budeme posilovat ji jenom. Jo, přesně takhle. Jo. Jo, a teď to dokončíme, jestli jste sledovali i ty předchozí ty videa, tak teďka my to dokončíme tou deskou toho titanu. Jak říkám, je to extrémně vzácný item. Ta deska toho titanu, takže opravdu si rozmyslete, do jaký zbraně to dáte, jo. Tak, tím já jsem to jako uzavřel, jo, ten už Uchigatana už je prostě na maximum, tady ještě potřebujeme 4 skřivý titany, který získáme hned prakticky v zápětí, a tady velký úlomek, jo, tak to nebude problém, to ještě tam někam dáme. Tak, a teď další část, my se teda teďka budeme podívat na toho šupinatýho draka. Jo, tady je to naladit tu magii. Jo, my nemáme tu pozici, ale to kdybyste jako potom byli ty mágové, tak se vám ještě objeví, teď nevím jestli tady. To myslím, že tady? Nebo tady? Jo, tady pozice naladění. A tam vy si potom dáte ty kouzla, jo? Ty itemy, ty prostě co jste našli, nebo co máte a to. Některý ty se okamžitě obnovují, co si sednete vlastně tady k tomu bonfireu, a některý se musí samozřejmě dokupovat. To je jenom tak jako pro zajímavost, jenom jako to. A my se přemístíme do Anor London tady. Tak, a tam to zapíchnu, já si tam ještě dojdu jenom k tomu bonfireu a tam to zapíchnu. Tím bychom měli tady tuhletu část, která byla vlastně prakticky přípravná. Tak jenom bychom jako završili, že budeme teďka lovit ty největší prostě ty draky, no. Takže první půjde drak, pak půjdeme do pekla, jo, za tu čarodějku, nebo na tu čarodějku z těch Izzet, tam nás čekají dokonce dva bossové a ona, takže tři bossové v tom pekle. A potom půjdeme na ty čtyři krále, které už prakticky máme připravený, tam se hnedka jenom stačí jenom dojít, to bude rychlovka. Ale ještě předtím, než tam půjdeme, tak půjdeme sejmout vlastně toho vlka, který hlídá ten hrob, toho Arturiasa, se aby nám dal ten klíč. A nakonec teda si dáme Nita. Tak, prasátko Pepo, už nás tady na nás čeká. Ty vole, nevychytal jsem to, ale jindy jsem to vychytal pěkně. Sokro. Takže obouma radši, to bylo lepší. A vždycky bok. A nebo záda. Výborně. Tak a ještě jedno prosátko, Pepo, ještě. Tak prasátko. Komenzi blíž. Jo, ještě z těch prasatů padají docela... Padá unikátní helma, jo? Tak je ještě doplním. Oho, ty vole, cože? Ty parchante jeden. To bylo dobrý. Takhle nakopnout, tak... Jo, to je ta helma, zrovna. Jo, takhle nakopnout ty vogy v reálu, to muselo fakt bolet. Vždycky to byl taková noční mura, ne? Vždycky, když se jdete třeba ke koni a jste u něj zády, tak přesně mi tady to neudělal, ne? Tak, to je pro dnešek všecko.
tady to zapíchneme s tím, že vlastně tady to bude takový z začátku jako proběhnutí, tady asi ztratíme všechny ty souly. Tyhle 16 000 to je dost, ty blá, to ještě zkusím někde to ještě proměnit. Protože vlastně pod ten první souboj s tím drakem je takovej, že vlastně vy prohráte. Je to úplně jedno, jaký to je, ale vy prostě prohráte. Jo, prostě nedá se zabít. A vy se musíte jakoby potamtud dostat do takového vězení, ale to si řekneme až v tý následující let's play. Tak jo, tak to je pro dnešek vlastně všechno. Takže děkuju za sledování, děkuju vůbec za podporu, děkuju vůbec, že mě sledujete, děkuji za komentáře, všechno to čtu, všechno to sleduju, snažím se odpovídat. Opravdu jsem nečekal, že by vůbec to někoho zajímalo. Takže díky moc, že mě takhle sledujete a v příští let's play se na vás těším. Mějte se krásně, skládejte básně a zase ahoj!